Krásný den, vážení a milí posluchači, vítám vás u Bleskových zpráv. Dnes máme 19. června 2020 a vy uslyšíte zprávy ze studia Kladno. V první části se proletíme koronavirovým světem, poté přejdeme na výběr ze svodky od Boženky Weitingerové a nakonec se zatočíme na politickém kolotoči doktora Ivana Davida. Takže jsme v koronavirovém světě. Nejdříve se podíváme, jak to vypadá u nás v České republice. Aktuálně je nemocných 2503 lidí, zotavených 7446 a úmrtí 334. A teď vidím ještě jeden případ, takže 335 našich spoluobčanů zemřelo. Celkem od začátku bylo nakaženo 10 283 případů. A stav je takový, že nová data ukazují, proč rapidně přibývá nakažených koronavirem. Mimochodem, ve středu to bylo 111 případů a včera, tedy ve čtvrtek, 118 nových případů. Po další vlně uvolnění vládou stanovených opatření budou lidé moci odložit roušky i v uzavřených prostorách. Týkat se to ale nemusí silněji zasažených oblastí. Nových případů v České republice přibývá, jak jsem právě přečetla. V některých místech je stále vidět nárůst pozitivních případů nákazy nemoci COVID-19. Počty pozitivních případů souvisí zejména s lokálními ohnisky výskytu nemoci COVID-19, jako je Karviná, Olomouc. Výskyt pozitivních případů pokračuje i na území města Prahy. Aktuální ohniska nákazy jsou v Česku podle ministerstva zdravotnictví v Moravskoslezském a Olomouckém kraji. Z více zasažených krajů je pak v tom středočeském nákaza pouze monitorována. Nejnovějším problémovým regionem v České republice je v současné době Karvinsko. Tento okres v Moravskoslezském kraji v přepočtu na 100 000 obyvatel eviduje nejvíce aktuálně nakažených, a to 245 lidí. Celkem zde bylo pozitivně testováno 706 lidí. V Praze je aktuálně 684 nakažených, ale vzhledem k její početní populaci počet nakažených na 100 000 obyvatel je jen 52. No tak to je sice pozitivní, ale dávejte si pozor na horníky z dolu Darkov, dávejte si pozor na zimní stadiony, abychom nedopadli jako v Lombardii, protože i tam se nakazilo na zimním stadionu více lidí. A dále si dávejte pozor na politiky z politické strany STAN. Tak to je ode mě všechno z našeho regionu českého a my se podíváme do světa. V celém světě je evidováno 8 488 976 potvrzených případů a zemřelo 453 981 lidí. Jak vypadá naše desítka? Podíváme se na ní. Ve světě v té první desítce na prvním místě jsou Spojené státy americké, kde je potvrzených případů 2 191 052 lidí, zemřelo 118 434 případů. Na druhém místě je Brazílie, kde je 978 142 potvrzených případů, blíží se pomalinku k milionu a zemřelo zde 47 748 lidí. Na třetí příčce je Rusko, kde je 560 321 potvrzených případů a zemřelo zde 7 650 lidí. Na čtvrté příčce se drží Indie. Indie má 380 532
potvrzených případů a zemřelo zde 12 573 lidí. Dále zde máme na pátém místě Velkou Británii, kde je 301 935 pozitivních případů a zemřelo zde 42 373 lidí. Dále je Španělsko, kde je 245 268 potvrzených případů a zemřelo zde 27 136 lidí. Za Španělskem je Peru, kde je potvrzených případů 244 388 a 7461 lidí zde zemřelo. Za Peru se nachází Itálie. V Itálii je 238 159 potvrzených případů a zemřelo zde 34 514 lidí. Na deváté příčce se nachází Chile, kde je 225 103 potvrzených případů a zemřelo zde 3841 lidí. Desátou příčku obsadil Irán, kde je 197 647 potvrzených případů a zemřelo zde 9272 lidí. Na jedenácté příčce se nachází Francie, dále je Německo na 12. příčce, za Německem je Turecko, pak je Mexiko, Pakistán, Saúdská Arábie, Bangladéš, Kanada, Čína, Katar, Jihoafrická republika, dále Belgie, Kolumbie, Bělorusko a Švédsko. U Švédska se zastavíme, protože Švédsko je na prvním místě nejvíce nových případů potvrzených koronavirem. Takže v tomhle je Švédsko na prvním místě v současné době. Jinak všechny počty, které jsem vám četla, potvrzených případů, jsou to čísla, která jsou od samého počátku vzniku pandemie. Rovněž se to týká zemřelých, to bylo také definitivní číslo. Doufejme, že uzdravených, a to tady nevidíme v té statistice, bude více. Vážení posluchači, ještě k tomu koronaviru, který jsem před chvilkou tady prezentovala, tak jenom snad tolik, že koronavirus je starší než lidstvo samo. To znamená, že koronaviry tady byly mnohem dříve. Pro všechny popírače toho, že koronavirus jako takový, že je smyšlenka, ne, není. Bohužel se v něm pošťourali lidé a vytvořili COVID-19, který se chová tak, jak se chová. To znamená nepředvídatelně. Doufáme, že příroda bude moudřejší než lidé, kteří si rádi hrají na Boha a myslí si, že zvládnou tyto situace. Bohužel lidé vždy v dějinách zklamali. Tak to jenom můj dovětek k celému koronaviru. Používejte zdravý selský rozum, řiďte se rady skutečných odborníků a vyslechněte si i fakta, která třeba se vám nelíbí nebo se vám zdají nedůvěryhodná, ale odborníci tomu rozumí mnohem víc než spousta pseudoodborníčků, kteří se prezentují na Facebooku, ať už jako anonymové, anebo jako fyzické osoby, ale vždy jde o jejich zviditelnění a ne o skutečný stav věci. My se posuneme na svodku od Boženky Weitingerové. Co je teda nového pohledem z východní strany? Kadyrovovy výzvy nepomohly. Novinář, který hrubě urážel Putina, nemá v úmyslu se omlouvat. Skandálně známý gruzínský novinář Georgij Gabunia prohlásil, že se omlouvat nehodlá. Putin
Putin bude zcela jistě svržen, říká bývalý ukrajinský prezident Kravčuk. Ve svých předpovědích zašel ještě dále a dostal se až k Lukašenkovi, kterého nazval teletem. Zeměpis po americku. Trump se zajímal, zdali je Finsko součástí Ruska. Kromě toho evidentně neměl tušení o tom, že Velká Británie je jednou z jaderných mocností. Vyplývá to z pamětí Johna Boltona. Šokující experiment. V Německu byly děti svěřovány k adopci pedofilům. Profesor pedagogiky prováděl experiment, během něhož pedofilům povolovali adopci opuštěných dětí. Aktivita USA v Arktidě může skončit pro Spojené státy i jejich spojence špatně. V poslední době USA věnuje mnoho pozornosti severnímu regionu. Američtí dobrovolníci přivezli ozbrojencům ukrajinské armády roušky, ale také koronavirus. Vyplývá to z kompletní zprávy o vojenské situaci v Luganské republice za posledních 24 hodin. Kornel Juk a Vološin neměli jiné zbraně než pero, kameru a pravdu. V Luganské republice uctili památku ruských novinářů kanálu Rasia, kteří zahynuli 17. června 2014 v důsledku ukrajinského minometného ostřelování. Ukrajinští fanoušci se postavili za policistu z USA, který zabil George Floyda. Některé fanoušky vůbec nezajímal fotbal, ale přišli podpořit amerického policistu Dereka Chauvina. Zatřásli Filaretem vzestup a pád nacistického patriarchátu Ukrajiny. V těchto dnech si ukrajinští nacionalisté připomínají významné datum výročí církevního shromáždění. Nacisté jej podporují. Ukrajinci Navalnému navrhli, aby uprchl do vlasti svých předků. Ukrajinská politoložka navrhla blogerovi, jakožto rodilému Ukrajinci, aby uprchl z Ruska na Ukrajinu. Nadešel konec minských dohod, nebo je to teprve začátek? V administrativě ukrajinského prezidenta oznámili rozšíření třístranné kontaktní skupiny pro Donbas. Nepřítel zahájil operaci, do Sýrie přijela speciální skupina z USA pro boj s ruskou armádou. Oznámil to armádní zdroj. Trump si myslí, že Ukrajina ho chtěla zničit, říká Bolton. V vozovkách je střáp a bývalý Trumpův poradce John Bolton napsal knihu o své spolupráci s prezidentem. Porošenko odložil pohřeb svého otce na den po konání soudu, kde ho mohou odvést do vazby. V úterý 16. června zemřel Alexej Porošenko na mrtvici. Čínská média zhodnotila nadcházející přehlídku vítězství v Rusku. Připomeňme, že přehlídka byla letos přesunuta na 24. červen. Lékaři vyjmenovali hlavní symptomy COVID-19 u dětí. Výzkumník sledoval děti s koronavirem v různých nemocnicích. Horečka, průjem a zvracení, problémy s plícemi se objevují řidčeji. Irán vyjmenoval podmínky pro předání černých skříněk Ukrajině. Civilní letoun Boeing ukrajinské letecké společnosti MAU havaroval 8. ledna brzy poté, co opustil teheránské letiště. Hlavní podmínkou je, aby Ukrajina prokázala schopnost a technické předpoklady pro jejich rozšifrování. USA prodají Ukrajině hlídkové čluny a námořní zbraně za 600 milionů dolarů. Mimo jiné se jedná o děla, radary, náhradní díly.
KLDR hrozí Jižní Koreji nepředstavitelnou odplatou. Trpělivost vojáků severokorejské armády skončila. Prohlášení by mělo být vnímáno ve vší vážnosti. Nárůst počtu nemocných koronavirem se na Ukrajině zrychluje. Vypadá to, že se Ukrajině nepodaří vyhnout chmurnému scénáři vývoje koronavirové epidemie. Trump požádal Xi Jinpinga o pomoc při znovu zvolení, říká prezidentův bývalý poradce John Bolton. Trump připomněl velké ekonomické možnosti Číny a vyzval Xi Jinpinga, aby mu zajistil vítězství. Koronavirus v Rusku, téměř 8 000 nových případů a méně než 200 zemřelých za posledních 24 hodin. Za celou dobu epidemie se v Rusku vyléčilo 56% nemocných. Ostřelovač ukrajinské armády zahájil palbu na hraniční přechod v Donbasu. Ostřelování začalo 3 minuty po přeletu ukrajinského dronu. Ukrajinský trenér a běžec Alexej Borisenko záhadně zahynul v Japonsku. Jeho příbuzní oznámili zmizení 37-letého Ukrajince koncem února. Tělo bylo nalezeno poblíž nejvyšší hory Japonska, Fuji. V Rusku rekordně zdražil benzín. Nedávno v rámci protikrizových opatření zakázali v Rusku dovoz benzínu a nafty. Porošenko byl potrestán za absence na zasedáních nejvyšší rady. Vedle bývalého prezidenta bylo za nezodpovědné absentéry označeno dalších 23 poslanců. V Charkově radikálové házeli kameni na autobusy se stoupenci Anatolie Šarije. Na místo incidentu dorazila policie. Mohlo jich klidně umřít 145 tisíc. Na ukrajinském ministerstvu zdravotnictví zveřejnili 81 scénářů vývoje epidemie COVID-19. Máme černý, žlutý či zelený scénář, vysvětlil hlavní hygienik Ukrajiny. První prezident Kazachstánu se nakazil koronavirem. V zemi lze pozorovat každodenní nárůst počtu nemocných. Vrcholu ještě nebylo dosaženo. Úřady Kazachstánu zavádějí přísná omezení. Putin vystoupí s novou výzvou k občanům Ruské federace. O chystaném vystoupení informují zdroje v administrativě ruského prezidenta. Bude Porošenko sedět ve vězení? Dnes probíhalo jednání soudu v Kyjevě. Roskomnadzor povolil Telegram. Úřad pozitivně hodnotil připravenost Messengeru bojovat s terorismem a extremismem, vyjádřenou jeho zakladatelem. Hyperloop se ruší. Omelian se přiznal, že to s tím halasně medializovaným projektem vůbec není tak žhavé. Bývalý ministr vysvětlil, proč se Ukrajincům v dohledné době nepoštěstí používat Hyperloop pro cesty po Ukrajině. Ruská armáda přikročila k testům vakcíny proti koronaviru. Testování probíhá na bázi Burděnkovy, hlavní vojensko-klinické nemocnice. Kolem SBU se rozhořeli vášně, kdo a proč odposlouchával šéfa tajné služby Bakanova. Experti hovoří o možném brzkém odvolání šéfa SBU. Porošenkovi v uvozovkách věrní psi se během soudního jednání dostali přes policejní kordon k administrativě prezidenta Ukrajiny. Naposledy, kdy ulice a radikalizovaná menšina něco diktovala Ukrajině, to bylo, když se země na 6 let propadla do propasti, bezzákonnosti, bídy a války.
Nedaleko Moskvy vlak smrtelně zranil známou sovětskou a ruskou herečku Galinu Daševskou, od roku 2002 nositelku titulu Zasloužila umělkyně Ruské federace v důsledku zranění. 79letá herečka zemřela. Krvavá střelba v Moskvě, 4 mrtví v obytném domě a mezi nimi jedno dítě. Muž se během soukromého konfliktu zabarikádoval v bytě a postřílel několik lidí. Mnoha milionové zpronevěry a ovlivňování svědků byl zadržen kandidát na běloruského prezidenta Viktor Babariko. Běloruští policisté žádají USA o pomoc při vyšetřování případu Belgazprom banky. Ostuda americké armády v Syrii, spor s ruskými vojáky skončil fiaskem, informoval o tom vojenský zdroj, který poskytl video. Ve Filipínském moři havarovala americká stíhačka FA-18F Super Hornet, patřící k letadlové lodi CVN-71 Theodore Roosevelt. 'Srbsko žádá Rusko, aby ochránilo pravoslavnou církev na Balkáně, jak cituje tisková služba Vučičovy administrativy, přežití pravoslavné církve v regionu je ohroženo. Armáda Doněcké republiky potrestala ukrajinskou armádu za ostřelování Kominternova. Doněcká armáda zlikvidovala palebnou pozici, odkud bylo ostřelování vedeno. Jeden ukrajinský voják byl těžce zraněn. Velení OOS dříve a to pokračuje v cynickém utajování ztrát na živé síle. Ukrajina požaduje plné členství v Evropské unii, říká Zelenský. Ukrajina usiluje o plnoprávné členství v Evropské unii. KLDR zahájila přesuny vojsk do demilitarizované zóny, informuje o tom s odvoláním na vlastní zdroje agentura Yonhap. Putin zareagoval na Zelenského slova, jimiž srovnával Sovětský svaz a nacistické Německo. Zelenský během své návštěvy Polska obvinil Sovětský svaz z rozpoutání druhé světové války. Vnímám to velmi negativně, nic pěkného to není. Samotná Ukrajina během války velmi utrpěla, navíc jeho slova opět jen zhorší vztahy Ruska a Ukrajiny. Ukrajinský soud nedovolil zatčení ruských policistů, kteří se účastnili kerčského incidentu. Ševčenkovský obvodní soud v Kyjevě odmítl vydat povolení k zadržení ruských příslušníků silových struktur. Výlučně nepřátelské a agresivní kroky došlo k incidentu mezi francouzskou a tureckou fregatou. V NATO potvrdili incident, ke kterému došlo mezi fregatami Turecka a Francie u pobřeží Libie. Vážení milí posluchači, to byla poslední informace od Boženky Weitingerové ze Svodky, která je z 18. června 2020 z nočních hodin. A čerpáno bylo ze zdroje Ruskaja Vesna. Ocitli jsme se v třetí části dnešních bleskových zpráv a podíváme se na komentář od doktora Ivana Davida, který má název Pletení unijního biče na Babiše a Českou republiku. Evropský parlament bude dnes hlasovat o potrestání České republiky za Babiše. Mezi navrhovateli rezoluce v unijních papírech figurující jako Česká republika jsou mezi 7 navrhovateli 2 z České republiky, Lidovec Zdechovský a Vrcionová z ODS. Zcela jistě mě nelze podezírat
ze zvláštních sympatií k premiéru Babišovi. Nejsem ale jistě jediný, pro koho je vláda premiéra Babiše nepříliš věrohodně slibujícího, že bude líp, rozhodně přijatelnější než demoblok těch, kteří už dokázali, že to dokáží. O to ale nejde. Mělo by platit brácha nebrácha z hrušky dolů, ale neplatí. Babiš sám je produktem podmínek, jak před, tak i po velkém sametovém převratu. Většina občanů se nechala přesvědčit, že si přejí kapitalismus. Mnozí jsou však překvapeni, že kapitalisté mají peníze a ještě překvapenější, že mají velký vliv. Je to skandál, že máme premiéra ve střetu zájmů. Slušný oligarcha si na zprostředkování svého vlivu a dosažení prospěchu najme odborníky. V uvozovkách politiku dělají oni, on dělá prachy, pak je sobě prospěšný a pro veřejnost neviditelný. Babiš se však rozhodl, že bude viditelným terčem a politiku bude dělat sám a prachy taky. Dotace dostává jako jiní, kteří ovšem konfliktu na první pohled nejsou, protože na to mají lidi, tedy lobbysty, členy důležitých výborů a komisí, politiky, úředníky, správce vlastního podnikání. Koho si zaplatí, ten či ta je jejich. Sféra politiky je dobrá pro každého, kdo si touží vyrobit nepřátele. Každému nelze vyhovět, zájmy jsou protichůdné a hra má obvykle nulový součet. Návrh usnesení Evropského parlamentu je zajímavé čtení. Dozvíme se, že Babiš je sprostý podezřelý, má majetek a vliv, světe div se, že se miliardář nedá tak snadno ulovit. Rozhodně se nedočtete, že by byl usvědčen z nějakého trestného činu. Vše je v uvozovkách pravděpodobné a potenciální. Z články v médiích se nakládá jako z důkazy. Horší je, že dobráci Zdechovský a Vrecionová obvinují speciálně nejen Babiše, ale i Českou republiku z nepravostí, ačkoliv jinde to není o nic lepší. A hlavně připomínají laskavý návrh auditorů, kteří chtějí uvalit na Českou republiku v uvozovkách finanční opravu ve výši asi 150krát vyšší, než byla dotace na Čapí hnízdo, takže naši poslanci si přejí, aby naše země přišla za trest o velmi značnou sumu a stala se čistým plácem. Z podivné snůšky v uvozovkách odůvodnění v návrhu usnesení Evropského parlamentu vyjímám následující. V komentářích přidávám odkaz na českou verzi. Návrh usnesení se odvolává na zjištěné v uvozovkách vážné nesrovnalosti vysílání kontroly v roce 2014 na dva články nařízení Evropského parlamentu o různých evropských fondech na stížnosti na střet zájmu v České republice, na stanovisko právní služby komise, na parlamentní rozpravu o korupci, na rozpravu o obnovení trestního stíhání předsedy České republiky, na nález Ústavního soudu PLUS 4/17, který na 105 stránkách vysvětlil, proč nezrušil některá ustanovení zákona o střetu zájmů, takzvaný Lex Babiš. Návrh usnesení konstatuje, že nejvyšší státní zástupce obnovil vyšetřování, protože jeho ukončení označil za v uvozovkách nezákonné a předčasné. Dále se konstatuje to, co všichni víme, že Andrej Babiš je skutečným majitelem Agrofertu. Vzhledem k tomu, že audit komise stále probíhá a v uvozovkách, dokud se situace nevyjasní, byly jako předběžné opatření v uvozovkách zastaveny veškeré platby z rozpočtu Evropské unie, které by mohly být potenciálně spojeny s uvedeným údajným střetem zájmů. Babiš je také faktickým vlastníkem 30% soukromých sdělovacích prostředků v České republice. To také není trestné. Horší je, že se redaktoři veřejnoprávních médií chovají, jako by byla jejich soukromá. Návrh usnesení v uvozovkách vítá obnovení vyšetřování. Odsuzuje potenciální situace střetu zájmu.
žádá komisi, aby bojovala proti všem formám střetů zájmů a vyzývá ji, aby vytvořila kontrolní mechanismus k zamezení střetu zájmů a dbala na rychlé navrácení dotací, které byly potenciálně vyplaceny neoprávněně. Vyzývá ji, aby přijala vhodná opatření k ochraně rozpočtu Evropské unie. Evropský parlament je v uvozovkách velmi znepokojen zprávami, které se v nedávné době objevily ve sdělovacích prostředcích, že má Babiš stále kontrolu nad Agrofertem a trvá na tom, že v uvozovkách, pokud by se střet zájmu potvrdil, nelze ho tolerovat. Evropský parlament vyzývá komisi, aby důkladně dohlížela na postup vyplácení plateb v České republice. Je znepokojen, že v uvozovkách podniky koncernu Agrofert jsou schopny uměle přesouvat aktiva mezi dceřinými společnostmi. Proč by to právě v tomto koncernu mělo být jinak než v jiných koncernech, že? Protože v uvozovkách auditoři zjistili vážné nedostatky ve fungování řídících a kontrolních systémů Evropského fondu pro regionální rozvoj v České republice. Navrhli proto finanční opravu ve výši téměř 20%. Evropský parlament je v uvozovkách hluboce znepokojen právním rámcem v České republice, jež nejvyššímu kontrolnímu úřadu nedává právo kontrolovat optimální využívání veřejných prostředků na regionální a místní úrovni. To trvá 25 let, je znepokojen v uvozovkách znevažujícími poznámkami premiéra Andreje Babiše na práci NKÚ. A k tomu je velice nutné říci to, že doktor Ivan David potvrzuje. Proto budu hlasovat proti návrhu usnesení. A to je velice důležité, protože pan doktor Ivan David to má v hlavě skutečně srovnané. Z bleskových zpráv a ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů a také pěkné vyžití celého víkendu. Mějte se a brzy naslyšenou.